Dneska nás tahle malá sviňárna obere o všechny naše goldy. No a uvidíme, zda nám to přinese aspoň korunku, nebo se vystačíme s nulou na účtě plus každým zbytkem dne. To se dneska dozvíme, takže se usaďte a my můžeme rovnou začít. Jo, to vám taky no. Kámo, nevím, kauž... jaký byl, to bych hrozně chtěl, ty vole. Máš to? Nemám. Jenom můžu ukázat ten emote, koukej. Kámo. Kámo, jeden emote, který se mně začal hrozně líbit. Koukáš? No, počkej, ne. No. Ano. Chlapče, jak líp začít video než Never Gonna Give You Up Rickrollem, kámo. No a hola, já jsem Exen a já vás vítám u tadyto videa s panem Jondou. Ahoj, Jondo. Ahoj, Jondo. 2000 years later. Ahoj. Ano, výborně, dneska je to Fortnite, ano, já chápu, že Fortnite není úplně na denním pořádku mě, ale ho se rád dělat, no je to nejjednodušší content, co si budem. No a dneska je to challenge, což jste už jako z začátku asi pravděpodobně pochopili, jenom loot z těch vending mašínek. Here we go again. Prostě dej ready a jdeme hrát, no. Asi, nevím, no. Nevím, co říct, ještě asi dejte like, odběr, to se ještě dnešní době říká. Kam jdeme, Jondo? Ne, jdem Folty. Jestli se tak jmenuje, jo. Ha. To byste se měli, dámy a pánové, všichni hezky, jo, jako, že si užíváte tento den. Protože v mé realitě je právě páteček, začínají mi jarní prázdniny. A vy Pražáci, vy musíte do školy, haha, tak to bych nechtěl. Ale pochybuji, že mě se tady někdo, nějaký Pražák, jo, takže. Ty ale zase tak slavný nejseš, jo. And you fail. Takhle my musíme najít ty vending mašinky, že jo. Hello there. Já tady mám nějakou. Ty kráso. Jo? Nevím, ale mám modrou Thunder Shotgunu. Ty kráso. Mám kill. Jondo, chápeš? Jo. Super. Hej, tak já se tady rovnou koupit loot, ne? Ty vending mašinky jsou nějaký OP. Kde je vending mašina? Tady. Takže mám modrý full loot. Jinak jako, abych do jasného pravidla, prostě fakt jenom z těch vending mašin. A jo, oni jsou mega dobrý, vejtej ty vending mašin. Jediný, co teda jako budeme muset dělat, tak jako těžit matro, no, ale... Jdem pushovat, pojďme pushovat, tady to... Můžeš si třeba dát mi místa? Kamo, já jsem prostě fighter, ne. A ty jsi takový ten typ fightera, který hned umře, víš? Aha, proto jsem dal kill. Ty vole, nevěřím. Co? Ona zmizela ta... WTF? Tak ne. Můžeš mi... Co vysvětlit? Nice! Oh! Ty vole, dobře. Takže mám 3 killy, chlapče. Šikulka. Hej, teď už by se mi ty healy hodily, no, jako. Ne. Škoda, že nemají hápka, tak jako. Ne. Vždyť máš míčka u sebe. Nemám. A ty jsi je bral? Nebral. No děkuji, no, jsi hodnej. Dělej vole, díky, máš ty healy. Kam jdeš? To už jako si plantnul, jo. Ne. Počkej, tak já si neřídám rybičku. To není CSko. Klidu, ne. Nepanikař, mámo. Hele, tamhle je cápek. Jo. Tamhle. Tak budem rozbít, ne? Tak. Jasně. Proč kráučuješ, můžeš mi to říct? Jako musíš být nenápadnej, ne? Jo, jo. Nenápadnej. Pojď, zabijel, oh, se. Ano. A teď jsem ho netrefil. Mňám. Neber ty zbraně, no fuje to. Já neberu zbraně. Tohle saky se nepočítá, ty, to je škoda. To se bohužel nepočítá. To je jinak. Jdem ze zóny, všem si z toho? Jo, všem si z toho. Můžeme jenom medkit a míníčka, takže ostatní zahoď. Ať to je o něco těžší. Jenom medkit a míníčka? No! Čak s tohlešem můžem. A tam jsou borci, tak tam jdem. Ty Jondo, ty máš oči na prdele, ne? Že jsi jako viděl? Ne, doslyšel, víš, jenom sluchátka. No já taky, ale. Máš zaplou webku? Nemám. Okej, okay, s tímhle budeš točit taky. Jo, tak.
Titan Shulen mě čeká. Takže můžete těšit další video. Aha, ty to píšujete. No. Mrtvej. Krek má do bílé, vím, že mě ho vyzěre. Tak znáš mě, Ondo, já ne, taky... Kámo, musíš dát dneska nejvíc skillů v životě. Autíčko, brm brm. Brm brm, a jo. Ano, ale já se naskoučím. Tak jsou tam dva, ale jeden má do bílej. No. Nice. Ty vole, já ho trefil, když vyskočil tím Excaliburem. Tyba, Jonda potahal. No, hej, ale vzal bych si tady, viď? Sniperku. No jako jo, vzal bych si taky. Ale Jondo, proč jsi vzal kladivo? Fuj kladivo. Ale já jsem dostal to. Pardon. Jo, já vím. No Jondo, že se nestydíš. Ale na movement můžu, ne? Ne. Jondo, ty takhle. Niko fajtíš? Minus 110. Minus. Nice. Ow. Ustřílej s kalibrem. Ow. Ow, viď? Bolí. Moje hápka dostala docela rollcoaster. Ty to byla. Nice. Nice, hezky ty. Yeah. Já vím, nejlepší. Krej mě, Jondo, krej mě. Se healu. Healu se. A dostáváme healy. Já vím. Dostávám. A jo, tak dostáváme healy, se nemusíš ani healovat. A jo. Já budu mít free 150 hápek. 30 hápek. Dáš ho? Je bounty na. Nedám. Kurva. Tady jsou dva. Do piči. Ty jsi mrtvej? Tak tady byly dva, jsem nevěděl, že tady jsou dva. No a mají raketomet, vole. Tam máš kamaráda. Ne, jak jsi se tady dostal. Aha, měl bys mít asi prý. Tak to ti děkuju, no. Ty Ivan tap ti dal cápek. Ho! Oni to zničili! Chce se ti blade, jo Jondo. Ne, že mě uspokojuje můj glider. Ty jsou exotiky. A já nevím, co si chci vzít. Nejlepší asi to SMGčko. Já jsem si... Kokota jsem si koupil! Red Eye-ko! No to mě pojeb. Ty jsi zbral rámku. Ty jsi zbral rámku. To bylo omylem. To je jenom pocit v té... O, oh, jdi do prdele! O! Oh. Nice, díky Jondo. Já jsem se lek tebe upřímně. A tamhle teď musíš ty... ...vytáhnout. Na dálku. Žije ještě? Nice. Ne. Ne. Nemám jakýkoliv ale náboje. No to mě pojeb, já fakt nemám žádný hýle. Tak pojď tady to obsadit a pomůžeš jo, mi. Tak to obsaď zatím. Ale tamhle už je kamarád. Nezabijte se jenom, prosím. Ještě ano, ještě fajtěte. Tak. Hezky. Ještě ho nezabijejte. Ještě se nezabijejte. Ano! Hezky. Tak teď jdeme pušnout. Máš nějaký náboj do SMGčka náhodou? Mám 80. Teď ne? Pojď sem. Aha. Tamhle ty cápci furt fajtí mezi sebou. Mrtvej. Ty kráso, tak na ty jsem se jako zakempil pořádně. O můj bože, já jsem tak evil člověk. Ještě nezůstane, že tady jsou hýle. Hele, jak budu mít tak 500 teď, jako, když si kuhnu tady to. No, 576. Lexiku, nemáš nějaký náboj do SMGčka? Nebo jsi skoupil SMGčku? 36. Chceme poklad? Nevím, chceme. Nevím, budou tam asi náboje a hýle. Tak jo. A nebo Shadow Striker můžu mít, že mi budou padat ty Shadow Bomby. Ne, tak já chci poklad. Jo? Tady by to mělo být. Na. Vem si to. No, je to tady, no. A co teď? Jo, aha. To máš vykopat. To jsi nikdy nehrál trží mapu. Jo, ty fajtíš. Nefajtím. Kde až seš, Jondo?
Asi jdu pro zbraň. Jako mohl si říct, abych ti klidně pomohl, že jo? Ty my teď, když teď neumřeme, tak dáme vlastně, jaký bylo naše nejlepší místo? Čtvrtý, že jo? No, asi jo, jo, nějak jo. Tak nám stačí teď jako přežít. Hele, on trebut. Aha. Co kdybych ho nadzabil? Dělej, můžeš ho trefit. Aha. Ale můj aim, víš. No a je najednou tady 7 šulinů, ty vole. Hej, já mám autosprint. Vecne. Ty jsi dement, co prozradil. Aha, tak. Tak na, tak tři týmy. Tak na auto. Tamhle další. Nok. Ty jsi legenda. Choď se do toho keříku. Tak na to ti dělám salto. Měl bychom se pohnout někam. Protože zóna. Dělej, jdem. Tam je keřík. Jeden je sám a pak je duo. Jsem tady. Kámo, to bylo hodně rychlý, ty vole. Proč střílíš, proč nás prozrazuješ? Dobře, sám? O, korunka. Hele. Mrtvej, poslední, poslední. Jo, dobře, ty. Poslední člověk? Měl by, ne? Jo. Jo, je. To je lama vola. Hele, ona sem celou upoluje, tata. Nejdem ho pušnout. Jdem ho pušnout. Ale v klidu, Jondo. Ty hade, ty zmizel i ze mě všichni. Ne, dobrý tým. Nepodíte. Tady je. Ale tady. Jo, Jondo! A Jondo? Okay. Jo, ty vole! Yes. Jondo, ty píčo, mi to dali, ty vole. Jo. Ty vole, dámy a pánové, já děkuji, že jste koukali tohle video až do konce, protože tady to bylo normálně utrpení celého dne. Já děkuji, že jste dokoukali, my jsme dali win. Video podpořte lajkem, odběrem, pokud se vám líbilo, sdílejte kamarádovi a my se vidíme u dalšího videa. Čau. Tě.